Očekávání se ale nenaplnilo, protože už od první minuty potvrzoval Nymburk roli favorita, a to do posledního puntíku. Z jeho pojetí hry bylo jasné, že chtěl Děčínu porážku z kraje sezóny vrátit se vším všudy. Po 10 minutách tak vedl úřadující mistr o 13 bodů. Druhá část utkání byla vyrovnaná. 13-bodový rozdíl platil až do závěru první půle. To se projevila kvalita a zkušenosti nymburského týmu, když se mu podařilo během 4 minut navýšit vedení o 11 bodů. Třetí čtvrtina byla bodově nejchudší. Mistr v ní zaznamenal pouhých 7 bodů. Děčín toho ale nevyužil. Zaznamenal totiž pouze o 3 body více. Světelná tabule tak na konci třetího dějství ukazovala skóre 54-35. Závěrečné dějství si Nymburk zkušeně pohlídal a hlavně díky Drew Nejmikovi náskok ještě zvýšil. Děčín v závěru skóre utkání ještě mírně skorigoval na konečných 75-47. Nymburku se tak odveta podařila, když Děčínu vrátil porážku téměř stejnou mincí. V první vzájemné utkání totiž skončilo 75-48 ve prospěch Děčína. Tomáš Tučko v televize R1 Lira.